jak se ten vztah tvůj a Klokanů zrodil? Tak v podstatě to začalo u mýho tatínka, který jim fandil, a pak jsem dlouhý čas bydlela na Flóře, takže jsem si to vždycky jenom sešla z kopečka, takže to bylo z čistě praktických důvodů. Jo. A prý taky ale často chodíš, nebo já nevím, jak často, chodíš na Spartu se dívat? Dřív jsem chodila, to je pravda, dřív jsem fandila i Spartě. Ivan je rád, Slávii ne teda, na Slávii jsi nikdy nebyla. Ne, jenom na koncertech. Se vyhnula z té Flóry to. Z té Flóry to taky je kousek na tu Slávii. No, tak to už to je ještě dál. A můžeme tě považovat za fotbalovou faninku? Určitě, já se ráda koukám tím svým laickým blondětým pohledem, mám to ráda. Já nejvíc vlastně mám ráda ty tribuny, který srší tím testosteronem a tím adrenalinem. Něco a... podobného, čím no, teď srší Petr Švanc. Já jsem ti hlavně chtěl poděkovat za ty šaty. Jo. Posadil jsem tě dobře. Posadil jsem tě fantasticky a já bych chtěl, aby Bára tady byla každý díl. Ale pokud dělá, že tady není. Je ten špízuje doprava radši. Je to hezký, sluší ti to moc, je to krásný a dobrý jsem pohled. Ráda. Jo. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.